57 a bez vzpomínku Ondra Vojty, stále televizová Doris Vržno. Ondra Metelková, Gazpáčo, další startující dvojice, dvojice reprezentující sportovní stáj Alány Vašírov, Andrea Sedle, pětiletová na českého teplokrvníka po Oci Gasparinovka po Kento. Připravuje se nám Marek Buzil, Alfreda F, Lucie Janoušku a Galaxy. Hezký výkon, čas 61.25 pro Andreu Metelkovou z Gazpáčova.